Pavel Kacíř na štart. Pojď, Pavle. Pořádně to tam naper. Taková zajímavost, Pavel zlehčil svůj styl ježdění. Když si dávno, když jsme spolu jezdili, tak ho všude ze skateparku vyháněl. Pěkný svoje auto. Kruto. Pojď ještě. Tak jo. Fishbang, Elio Fishbang. David Svoboda. Ještě 5 minut máte, tak promyslete triky, vymyslete nějaké brutality. Posuň se, prosím tě, kamo. Se můžete rozbít. Honza chce vědět, kdo pouští tu hudbu. Jo, v pohodě. Kdo pouští tu hudbu. Jděte jak nasrané v novinách. Marek Mikulec. Nepadej. Prosíme o obsluhu aparatury, aby to je on. Zůstat něco normální. Ne, že by to nebylo špatné, ale zůstat třeba Dádu. Dáda je věčná, Dáda se líbí všem. Dádu, piče. Dádu znají tady všichni. Dáda nakládá lesbám přes. Dáda nakládá každý. Říkal Kočíček. Maková specialita. Brutal manuál. Full cap. Full cap fish brain. Half cap fish brain teda. A ještě jeden. Pojď. Co kdyby ho někdo pozbudil, aspoň trošku. Pojď! Aspoň občas, že mám 5minutový interval, kdybyste třeba pozbudovali. Občas, vole. Tady se něco chystá, tady se něco chutí, peče. Do 4, to přijal, jestli se nevím. Tenis AK48, 7, nebo co to je, rezek. Pojďme. Pavel Kacíř ho nahradí. Teda doufám, že úplně nenahradí. Bácha na blesky. Hej, Ove! A už nám hraje country pop. Teď připraví se další Radek. Dá si někdo pizzu, ještě tu máme. Kousek. Kdyby někdo byl Vladový. Třeba po jízdě. Nebo můžeme tlumit vlády. Zdravíme tady Ošáva, Pajlo. Jo, to má rád. A já taky. Já tady. Od něho mám rád všechno. To je takový můj mazlík. Ty jsou chtěl s mazlíma. A teď bude... Takže teď bude finálová jízda, každý pojede svou poslední jízdu. A
A takže když jste to každý absolvou nejvíc, musíte připravit, kdo je na řadě. A vy to víte, že je na řadě. Tak David Svoboda. Dáme si pizzu. Tak ještě jednou. A tu máš pizzu. Dá se ještě někdo? Pane Gurmán, nechutná pizza. Tak pojďme. Ty vole. Marek Mikulec. Ještě dva princezny. Pojďme ještě. Acid Master. Wow. Yeah. Styl to. Jo, kluci už jsou unavení, se to nezdá. Je tu vedro. Lubomír. Už to ví. Top Star. Sluníčko svítí, nikdo to nečekal. Vedro je tady jak ponáku. Jak v baráku. Pojď ještě, zkus to. Jestli můžeš. Jo. Michal Koníček se připraví. Tak ne. Dobře ty, ale teď už pak Michal. My máme ještě večer jednu akci, musíme to urychlit. To byl útok na reklamu. Outset. Dobře ty. Ještě můžeš? To bylo ale hodně lastriku. Denis Rezek. Pojďme Dendo. Rozhýbej to. Drang. Všimněte si, že Denis jezdí všechny svoje triky v takzvaným pastičí styl. Protože to mám tak tady. No to mám vyježděné, on jezdí pro zábavu, to je vidět. To je prostě sranda. Takové odpolední zalítání v parku. S debilním speakerem, super mikrofonu. Pavel Kacík. Pavel Kacík pivo nepije a jde to vidět. Nekouří, nepije, nebere drogy, protože všichni začínající riders by si z něho měli brát příklad. A jak mu to jezdí, že? Jako na brusli. Nebrat si příklad ze mě, plik. Nevím proč. Já už jsem hodný. Trávu už v podstatě nepojím. Radek. A to je úplně poslední člověk, takže jestli neuděláte bordel teď, tak už nebudete mít šanci a můžete se vyrvat tak maximálně na další sametové revoluci. Zapříkat klíčema, možná to přijde, to nevidět, tak koukám na ty smetky. Jediný frajer je Schwarzenberg a jeho zámky a hrady. Pojďme. Máme to poslední jízdu, úplně poslední jízd, že všech posledních jezdců. Takže konec, předávám mikrofon Patričovi. Takže dáme chvilku pauzu, poradíme se, dohodnotíme a hned za chvíli dáme vědět.